Vítejte na stránkách Rádce nemovitostí s.r.o. Jmenuji se Václav Koubek a jsem jednatelem společnosti. Chtěli byste se dozvědět více o financování vašeho bydlení? Hledáte přesnější a podrobnější informace o refinancování vašeho starého úvěru? Jste tu správně. Jsme profesionálové a dokážeme vám zajistit nejvýhodnější a pro vás dostupnou hypotéku na dnešním trhu. Pro více informací klikněte do sekce Služby, záložka hypotéky a úvěry. Náš inspektor nemovitostí vám dokáže pomoci s výběrem vašeho bydlení. Služba inspektora nemovitostí vás ochrání před nekalými praktikami nepoctivých makléřů. Chcete se dozvědět více? Klikněte do sekce Služby, Inspekce nemovitostí. Náš web slouží především vám, našim zákazníkům, a proto neváhejte a napište nám vaše dotazy a požadavky týkající se financování a bydlení, či připomínky ke zlepšení naší vzájemné komunikace. Přeji vám šťastnou ruku při vašem výběru.